Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Již po několikáté se díváme na model Sony Xperia C, telefon, který před několika dny dorazil do naší redakce. Dnes se ale nebudeme věnovat tomu uživatelskému rozhraní nebo jednotlivým funkcím toho telefonu jako takového, ale podíváme se a prohlédneme si ten telefon v tom velmi krásném bílém provedení, protože já osobně si myslím, že ten telefon je skutečně tak nádherný, že si takovouhle pozornost podpořenou samostatným videem určitě zaslouží. První důležitá věc a za mě úplně ta nejdůležitější, u vyšších modelů řady Sony Xperia má výrobce často problém s tím, že ten telefon, ať je deklarován jako bílý, tak třeba má černý předek anebo černé pruhy nad a pod displejem. Nikdy jsem nepochopil, proč u levnějších telefonů to problém není a u dražších telefonů je. Každopádně Sony Xperia C je v tomto směru skutečně nádherná, že ten telefon není bílý jenom při pohledu z boku nebo při pohledu ze zadu, ale skutečně ze všech stran, ať se na něj díváte, jak se na něj díváte, tak je krásně bílý a pokud si k tomu zvolíte nějakou odpovídající tapetu, tak si myslím, že ten výsledek skutečně je parádní a stojí za to. Aby ta bílá barva nebyla úplně o to se stará ten stříbrný proužek, který obíhá po celém obvodu tělo telefonu a je vždycky vlastně jenom v rohu přerušený bílou barvou. Vypadá to moc hezky, z mého pohledu ani nevypadá to vůbec levně, sice ten telefon je z obyčejného plastu, ale ta konstrukce velmi pevná, velmi pěkně udělaná a vůbec nemám pocit při tom používání toho telefonu, že držím v ruce přístroj, který stojí třeba polovinu ceny modelu Sony Xperia Z, Xperia Z1 a dalších top modelů v rámci letošního portfolia. Vidíte ze všech stran pěkný stříbrný rámeček, hezké dílenské zpracování, no ale nejlepší je to samozřejmě při pohledu zepředu, protože skutečně té bílé barvy je zde dostatek, je jí zde hodně a tomu telefonu to skutečně sluší, nebojím se říct, že mu to sekne. Takhle nějak, kdyby vypadal model Xperia Z1, tak by to bylo v tom bílém provedení úplně o něčem jiném. Proč to výrobce takhle dělí, to se asi hned tak nedozvíme, ale za mě bílá varianta modelu Sony Xperia C jednoznačně dostává plný počet bodů, protože skutečně to sluší a vypadá v té bílé barvě naprosto fantasticky. Za mě vše, nebudu to zbytečně zdržovat, co jsem říct si chtěl, to jsem řekl, těším se na vás opět někdy příště na našem webu. Na viděnou.